V neděli 14. července oslaví zpěvák Karel Gott 80. narozeniny. O tomto fenoménu české a československé hudební scény budu mluvit s hudebním kritikem Pavlem Klusákem. Dobrý den. Dobrý den. Pokud byste měl, řekněme, Američanovi, který nikdy nebyl v Česku ani v Evropě, vysvětlit, kdo to je Karel Gott, tak jak byste na to šel? Asi bych řekl, že je to největší hvězda vzešla z československé popkultury. Z popkultury, která se dělá v době bývalého Československa, a pokud chceme vyprávět příběh zdejších zemí od 60. let dál, tak ho nemůžeme opominout. Vlastně se to na něm něco docela dobře vypráví. K tomu příběhu se dostaneme. Mě by vlastně zajímalo, jestli je možné Karla Gotta přirovnat k někomu z toho jako velkého anglosaského hudebního světa. Musím říct, že takhle jsem neuvažoval, protože všechna srovnání kulhají, protože byť v Německu mu říkali Sinatra východu, aha, a jak někde Karel Gott vtipně vzpomíná taky Pomsta východu, tak všechna ta srovnání jaksi končí u toho, že v Československu existovala velmi specifická atmosféra pro někoho, kdo chtěl pěstovat popkulturu právě v duchu, řekněme, kosmopolitním, s ohlížením za západními vzory. A nepochybné je, nebo nějaká paralela funguje v tom, že Karel Gott velmi obdivoval zpěváky a hvězdy právě té sinatrovské generace, před Beatlesovské generace. A jakkoliv jeho kariéra trvala dál a dál dodnes, tak ty modely toho předbeatlesovského popu, doprovázeného často orchestrem, toho zpěváka, který je důležitější než ty písně, které zpívá a tak dál, to tam zůstává. Tak když jsme u toho příběhu, tak kdy vlastně začal pro vás? Kdy jste si poprvé uvědomil, že je tady Karel Gott? Pamatujete si to? Možná takhle vizuálně se mi vybaví Rozhlas po drátě, ale jako čtenář dětských časopisů v 70. letech jsem se setkával, jsem registroval filmy jako Hvězda padá vzhůru nebo Romance za korunu, taky proto, že asi by mě těšilo mít nějaký muzikál, který by mě mohl oslovit. Tyhle filmy to tak úplně nebyly, ale člověk na tom poznával nějakou tvář, kterou ten český, československý pop má. V 70. letech, i tak, jak si to pamatuju já, tak vlastně už Karel Gott tady v Československu byl absolutní hvězdou. Zajímalo by mě, kdy se jí stal. Jako kde vy vidíte, Pavle, ten moment, kdy se Karel Gott stal jako československou superstar? Jasně. Lubomír Doduška napsal Paměti, hudební publicista, už nežijící, Lubomír Doduška, velmi významný, a tam píše, že si myslí, že Karel Gott měl extrémní talent pro rozhodování se ve prospěch své kariéry a ten talent uplatnil na mnoha životních křižovatkách. Že to nějak jakoby nastřádalo dohromady moment toho úspěchu. Myslím si, že Gott udělal velmi dobře, když vstoupil do Semaforu. I když z něj musel zanedlouho odejít, protože ty jaksi hříčky a ty písně, které sami o sobě jsou artefakty, které psali Suchý a Šlitr, to on nemohl jaksi vydržet dlouho. On nemohl zpívat o tom, že si koupil v létě sáně a jaksi ty comedy songy, které tam fungovaly. Ale oni pro něj napsali Oči sněhem zaváté, že byl součástí filmu Kdyby tisíc klarinetů. To byl jeden level, který mu pomohl. Další level byl, že tohle to všechno opustil a s bratry Štajdlovými, Ladislavem a Jiřím, Jiřím Štajdlem, který byl nejenom textář, ale i jakýsi image maker, jo, založili divadlo Apollo a rozhodli se, jak si vzít svou image a jak si tehdy neexistovala profese manažera nebo producenta. Vždycky se to za něco schovávalo. Ale oni se rozhodli právě tyhle pozice vzít do svých rukou, nespoléhat se na to, co třeba pro ně vybere šéf tanečního orchestru Československého rozhlasu, což třeba formovalo kariéru jiných zpěváků té doby. A oni šli touhle svou cestou poslední věc, Karel Gott nepochybně přisvojí
pracovitosti a jakési intenzitě věděl, že chce být tou hvězdou a byl schopen pro to hodně udělat, včetně velmi konkrétní práce. Podíváme se na, to je záznam, tuším, z Paláce Lucerna, to, co teď uvidíme, je to z roku 1967. Ano. A to už byl Karel Gott hvězdou? Chvilku se podíváme. Tohle vypadá jako dokument, ale je to z televizního filmu, ke kterému psal scénář Jaroslav Dietl. Karel Gott a spol. Vždycky dbali o tu image a sice to vypadá jako autentický koncert z Lucerny, tak úplně není, je to playback a tak dále. Ale já sám mám tenhle ten záznam nesmírně rád. Ano, v té době už existovala anketa Zlatého Slavíka, v té době už Karel Gott pochopil, že publikum na něj reaguje velmi dobře. A ta sláva se nabalovala. V roce 67, kdy mu nabídl smlouvu západoněmecký Polydor a rozvinula se druhá, opravdu jiná, odlišná kariéra, stylově jiná, repertoárem, zaměřením na jiné publikum, tak tam se stvrdilo to, že jaksi tu československou slávu posilovala ta zahraniční a zdejší hvězdnost jemu pomáhala být pevný v kramflecích v té... V